Vítejte ve světě M2C. V obchodních centrech střežíme 250 000 aut denně. Zajišťujeme bezpečnost ve 123 obchodních centrech v Evropě. Nainstalujeme 4000 kamer ročně. Dobrý den, mohu vám nějak pomoci? Dobrý den, prosím vás, ztratila se mi dcera. SG pro OPD, ztráta dítěte. Dobrý den, mohu vám nějak pomoci? Dispečing, ztratila se nám holčička. Udržujeme konstantní teplotu na 1 000 000 m2. Staráme se o 2 000 000 m2 vnitřních i venkovních ploch. Zkontrolujeme a odbavíme 9 000 000 tun zboží za rok. Máme vlastní bezpečnostně logistický software M2C Log. Odhalíme 13 000 pachatelů trestné činnosti ročně. Naše unikátní pracoviště vzdáleného dohledu dohlíží na území o rozloze 3 000 000 m2. Jsme vždy o krok napřed. V loňském roce jsme našli 868 dětí a dovedli je k rodičům. Za dobu své existence se M2C rozrostla v dynamickou společnost a mimo Českou a Slovenskou republiku úspěšně expandovala do Bulharska, Maďarska, Polska, Ruska, Turecka a do dalších zemí. Tak to jsme my, M2C. www.m2c.eu